Milí přátelé, nacházíme se v Krkonoších na Lesní boudě a naše dlouho očekávaná anketa je tady. Podívejme se společně na to, jak dopadla. Excuse me, do you speak English? Yes. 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 Do you speak English? Are we? What? Co si myslíš o politické situaci v České republice? Indeed. Trochu. Nerozumím česky. Co si myslíš o politické situaci v České republice? Yes. U koho by si chtěla nejraději bydlet? Yes. Say something. Say something. Rachel. Say something. Some what? Check name. Some name. What? U koho chceš bydlet? What language is this? Chceš bydlet u Anešky nebo u Máji? Super! No. Meg. What do I say? U koho chceš bydlet? Un poco sí, un poco no, pero todo a Bert. Že jak to s tebou bude? Yeah. U koho by si chtěla spát? I think so, yeah. Mom, Rad, nice to meet you. Bert. Vážení přátelé, viděli jste nyní dlouho slibované výsledky naší ankety a nyní už si můžete vybírat, kterého Ira, Irku, Američana, Američanku si vezmete domů. Bližší informace u Anešky, těšíme se na váš zájem.